Unikátní výstava exponátů z války roku 1866 je od 1. listopadu k vidění ve sklepních prostorách Domu u Špuláků na Hradeckém Velkém náměstí. Zapůjčené exponáty významných soukromých sběratelů z celé České republiky i zahraničí jsou tak poprvé vystaveny pohromadě. Inspirovala mě výstavy poklady československých nebo českých zbrojnic, kterou jsem nedávno navštívil, tak nás napadlo v gardě uspořádat výstavu ze soukromých sbírek, což vlastně jsou exponáty, které ještě nikdy nikdo neviděl, kromě samotných sběratelů a jejich nejbližších. Měli jsme štěstí, našli jsme velmi pozitivní odezvu u spousty sběratelů, kteří nám půjčili nádherné sbírkové předměty, které můžete nyní shlédnout od 1. do 30. listopadu, každý den od 9 do 17 hodin, kromě pondělku. Exponáty zapůjčilo více jak 10 sběratelů a tematicky jsme tyto exponáty ještě doplnili dalšími předměty, které nám zapůjčilo Muzeum východních Čech. Veřejnost si v atraktivních prostorách renesančního sklepení Domu u Špuláků může prohlédnout nejrůznější válečné artefakty z tohoto období. Součástí výstavy je ale i několik přednášek a promítání o největší bitvě v Čechách. Jak už jste slyšeli, máte mě tady v uniformě důstojníka 14. praporu polních myslivců. Tu 14. mám na sobě i proto, že je to uniforma, která byla přímo z Hradce Králové. Tadyhle ty myslivci víči tady v Hradci měli kasárna a bojovali v tady těch uniformách třeba v bitvě u Náchoda nebo v bitvě u Hradce Králové. Tak právě proto, že jsem tady, tak jsem se na sebe vzal tady tu uniformu. Například na 13. listopadu je připravena přednáška na téma Život v pevnosti roku 1866. Na 20. listopadu pak Jehlovka proti Předovce a poslední edukativní záležitostí bude přednáška Fakta, mýty a omyly prusko-rakouské války 1866, která se uskuteční 27. listopadu. Samotná výstava pak trvá do 30. listopadu 2018.